Tady je dobře, ale pojďte. Já jsem pátý. Podjel jsem to 30. Dámy a pánové, připadla mi krásná povinnost vyhlásit výsledky dnešního turnaje. Krásně se nám zase vydařilo počasí. Začnu od kategorie 37 až 54. Ono to není tolik, já to přečtu od... Ne, nebudu přečít od spada. Od čtvrtého místa, od bramborové medaile. Na čtvrtém místě v této kategorii se umístil Rokita Jan. Udržel, nezhoršoval, nezlepšoval, udržel, má stále skvělých 53. Na třetím místě, na medailovém, Malina Tom. Ale zhoršoval, jestli to tady chápu dobře. Ne, zlepšoval o jeden, krásná. 30, má cenu. Tak ať si jde pro cenu. Jestli ji nechce, tak propadne. Blahopřeju. Blahopřeju, aby byli vždycky čistí. Na druhém místě Baráková Marie. Zlepšovala z 54 na 52. Blahopřeju. Už mi to začínají na nervy, to vyžírání cen tady. A na prvním místě zlepšení ze 48 na 45 Šmejkalová Zuzana. Je to nádherný. Vybírá ceny. Už taky jo. Nejrozšířenější kategorie 18 až 36. Jenom předešlu, že ve čtvrtek jsme byli poslední, s Honzou Jandou dneska jsem předposlední. Jako za sebe, ale od čtvrtého místa Roman Šareš. 29,3 zůstal, nic nedostáváš, nemusíš chodit. Jenom ti potom pogratuluju. Na třetím místě Radko Marinkov. Udržel 18,1. Blahopřeju. Na druhém místě, už mi to začíná otravovat ty Malinovi, Eduard Malina. Zlepšil 19,5, blahopřeju. Blahopřeju. Je to se dělá to hubana, no. Ne, máte to značit. A na prvním místě, jak už mi to otravuje trochu, Jak린 David. 39 bodů. Já to ještě přečtu body, se mi neří. Zlepšil z 32,1 na 30,6. A jenom tady v rychlosti přelítnu, že Roman Šareš 35 bodů, Marinko 36 bodů, Eda Malina 37 a Jakrin David 39. A ta kategorie předtím Honza Rokita 34, Tom Malina 37, Baráková 38 a Šmejkalová 39. Krásný. A nejprestižnější kategorie, kde se nám rodí naši reprezentanti. Tady je to na 4. a 6. místě, se to tady pohybuje, takže začnu teda těma, který jsou 4. a 6. místo. Rovnou 3. Tak je málo, přečtu to celý. 4. a 6. místo. Heres Marian z 15,8 na 15,8 zůstal, ale skrečoval, Bobuda skrečoval, Manová skrečovala, takže to nebudu číst. 3. místo, zhoršení ze 16 na 16,1, přesto Honza. Guentán. Odjel. To má blbý, tak to zůstane tady, tvůj kok, tam cena tady zůstane. Na druhém místě, zhoršení z 11,3 na 11,4. Zdeněk Sedmík. Blahopřeju. Rukavici si mu měl dát. Já to nevím, jestli to můžu říkat tradičně na 5. místě. Kabíček Ladislav, 14, udržel 14. Udržel všechno.
Dobře. To je všechno. Připomínám, že ten poslední turnaj Cross Country je 6.11., takže vás zase srdečně všechny zveme a těšíme se na shledanou. Hezkou cestu. Wow.